Dobré odpoledne, milí kolegové. Já jsem připravil tenhle webinář. Přiznám se, že je to pro mě relativně novinka takového formátu. A když jsem byl požádán o nějaké téma, tak nejblíž mi právě z hlediska pedagogiky, protože bych si rozhodně netroufl tady někoho poučovat o tom, jak používat formy distančního vzdělávání a různé možné aplikace a techniky. Na to tady měli kolegové jako webináře přímo určené, ale spíš jsem se na to chtěl podívat právě z trošku z nadhledu a teďka už i trochu z nějakého časového nadhledu, co nám to vlastně přineslo a co s tím, že jsme museli přejít na nějaké, že byl nějaký nucený přechod na distanční formu vzdělávání, co nám to vlastně přineslo pro budoucí výuku. Že mi přišlo, že by bylo fajn si nějakým způsobem podiskutovat, nasdílet, co vlastně už teďka víme, že bude pro nás do budoucna třeba přínosem, anebo třeba co nás překvapilo, co je zjištěním, co z toho vlastně můžeme nějak uchopit. Já bych to viděl tak, já mám připravenou takovou kostru v prezentaci, ale tam je to spíš opravdu, by nás to vedlo, nebo nějaké nápady, které jsem si psal já. Jinak budu rád, když budete se hodně zapojovat vy a průběžně s tím tématem nějak budeme dál pracovat a jsem zvědav, jaké jsou vaše názory a zkušenosti. Já na úvod zkusím, doufám, že to všechno klapne, nasdílet tady právě úvod té prezentace. Martina případně požádám, aby mi řekl, jestli nebo někoho, jestli to je vidět, jestli to máme. Tak, já bych takhle na úvod to jenom měl pro vás takovou nabídku. Samozřejmě můžeme to řešit i slovně, ale já bych rád, když bychom to měli i někde zaznamenány. To znamená, mám tady pro vás odkaz na Padle. Ten odkaz teďka tu je právě i do chatu, protože samozřejmě z té obrazovky by se vám to špatně asi nějak se dostávalo. Samozřejmě máte tam i QR kód, ale to je asi jenom, kdyby to chtěl někdo dělat přes mobil a na notebooku přímo si dát ten odkaz a pracovat je asi snazší. A já bych vás chtěl poprosit, jestli zvládneme dát teda ten odkaz a dostat si na stránku Padletu, aby jsme, kdokoliv, kdo chce, tam má možnost, zpravo dole je takový růžový křížek a přidat tam prostě nějakou poznámku, co vám přineslo to, že jste museli v rámci těch mimořádných opatření vlastně něco se naučit, nebo něco, jestli vám to něco přineslo ve směru k budoucí výuce. Já jsem si tam dovolil hodit první nějakou takovouhle kartičku s tou poznámkou, kterou tam můžete vidět jako jakýsi ne vzor, ale ukázku, co prostě, v jakém formátu to tam můžeme psát, že se nemusíme nějak rozepisovat, ale opravdu jenom jako odpověď na tuhle otázku. Tak jestli můžeme takhle zkusit využít, a vidím, že už se využívá, takže už nám to asi funguje, takže dobrý, fajn. Tak já dám chviličku, aby jsme si tam napsali nějaký svý přínosy, který nám tuta situace přinesla, a pak se nad nima, pak to nasdílím na obrazovku a můžeme se nad tím taky kouknout. Jo, můžete klidně jako dávat těch kartiček víc jako jednotlivosti, ale je to na vás, jestli chcete všechno napsat na jednu, nebo jestli to napíšete na víc kartiček. To je asi jedno v tenhle moment. Tak, já stopnu sdílení. Tak. Milane, já to neotevřel. Nechápu. Ne, já chci skopírovat tu cestu, ale to se mi nedaří. Když v chatu na to jenom normálně klepneš, je to... Kliknul jsem, moc krát jsem klikal. A nejde ti to, jo. Jako, jestli to není jinde. Tři kolegové už, anebo nevím, jestli je to od jednoho nebo od víc, ono se to asi nepozná, ale asi od víc, tak ostatním se asi daří.
Tak. Vypadá to tak, nikdo jiný se neozývá, že by se nedařilo. Tak nám to řekneš ústně slovně, no, když tak. Jasně, jo. Nebo já ti to tak, nebo mi řekni, já tam dopíšu. A ne, dobrý, ne, to se nezdržím. Já jsem to chtěl být trošku zdokumentovaný, jenom co tak jako, o čem budeme diskutovat. Jo, takhle, ono, já jsem to mohl udělat přes ten, jo, já jsem to dělal tam z té obrazovky, ono to chce. Z obrazovky to nepůjde, jo, proto jsem to dával. Tak. Teď už tam jsi. Teď jsou tady nějaký cihly. A vpravo dole je křížek, vpravo dole. Ano. Tam, když na něj klepneš, tak tam můžeš něco napsat. Jo. Už se ti otevřelo okýnko na napsání? Jasně, jasně, díky, napiš něco, no. Tak super, tak máme. Jo. Tak ještě tady něco doladím. Jak jsme na to? Máme napsáno, nevidím Michala, protože nemá kameru, tak nevím, jestli ještě něco píše. Ostatní vypadají, že už se, že už tam něco zkusili a že už teďka koukají, co napíší ostatní. Já to asi nazdílím teda to, co tady máme. Zkusím to dát nám tady na obrazovku. A to zkusím, počkat. Moment. Sdílet okno. Tak. Tak, to se poprosím, jestli to vidíme, když tak mě jenom ujistěte, že je to dobře nasdílený, protože mi se to, co já sdílím, nezobrazuje. Tak. Ale já to tady před sebou vidím na jiném počítači. Tak, co nám to přineslo? Tak. Chtěl by nám někdo okomentovat to, co tam napsal. Já tady mám všechno jako anonym, tak nemůžu jako říct, kdo to psal, ale jestli si někdo zapne mikrofon a něco nám k tomu začneme si ty věci komentovat, tak už se dostaneme k tomu sdílení. Tak. Tak já začnu, tady Michal Svoboda. Tak teď mi zmizelo to, co jsem tam napsal. A já to vezmu teď z paměti. Takže, co mi to dalo? První věc je fungovat s online výukou, vůbec tu technickou stránku věci, protože jako psycholog a člověk humanitně vzdělaný, tak zase jsem nikdy nebyl honěný v tom, abych vždycky spíš preferu kontaktní výuku a tohle to byla zase nová zkušenost. Potom druhá věc byla, že je to tvorba distančního textu, to znamená dávat instrukce, aby bylo vidět, co chci po těch studentech, sformovat cíle, aby ty instrukce byly srozumitelné, takže i ten distanční text je trošku odlišný od toho běžného textu. Další věc je, co mě to dalo, tak byly taky i formace kontrolní otázek, vždycky jako zjistit, jestli to studenti dobře pochopili. A tak to je jedna věc. A poslední taková věc, že jsem začal přemýšlet, co je v tom předmětu důležité a co nedůležité. Že bylo jasné, že nelze úplně všechno přenést a všechno, jak se říká, odučit. A tam člověk potom přemýšlí, že věci jsou některé podstatné, některé důležité, některé si studenti můžou vyhledat sami, takže člověk jako musel o tom přemýšlet. A já tomu říkám, že taková ta racionalizace toho učiva, toho, co důležité je a co důležité není. Tak to je v rychlosti můj postřeh. Děkuju. Může někdo navázat? Tak.
tak můžu já, jsem kolega z psychologie od Michala. Jsem slyšen, jo, slyšíte mě. Mě to opravdu přineslo to, co jsem ani nečekal. Já třeba na seminářích si říkám, tohle vám tam nezařadím, to už je starý a třeba nějaký videa. Tak a do toho Moodlu jsem jim to dal, oni si tam to podívali a teďko jsem vyžadoval zpětnou vazbu, co vás obohatilo, co přineslo. A oni mi teď začali říkat, že to, co já už jsem vyřadil ze svého repertoáru seminárního přednáškového, tak že to bylo přínosné, jo. Vy měli na to čas a prohlídli si ono. Pak jsem tam ještě napsal, že bylo ušetření času, když jsem udělal ten autotest a pak jsem tam vyrobil takzvaný kontrolní závěrečný test do 15, na 15 minut. To byla taková úspora, že s svýma studentama to nemusím dělat. Na... Děkuji manželce za kávu. A zvládneme to takhle dálkově. No. Čili já bych byl proto tuto kombinovaný distanční vzdělávání občas takhle použít normálně no. Pro úsporu času. Tak to mi to přineslo. Děkuju. Děkujeme Vašku. Poprosím dál, jestli kdo... Dobrý den, já jsem Barbara Reinhardt z katedry angličtiny a já jsem tam vepsala, že mě to vlastně posunulo dál v práci s Google Classroom a celkově těmi nástroji Google Meet jsem do té doby neznala vůbec. V Google Classroom jsme měli pár předmětů, ale v podstatě jako něco jako oporu bez aktivní účasti, odevzdávání úkolů a tak. A vlastně vyzkoušela jsem si testování, měla jsem z toho popravdě řečeno strach, jak to bude, prostě jestli se všichni připojí, jak to vůbec bude probíhat. A mile mě to překvapilo, jak to prostě proběhlo, úspora času. Souhlasím s kolegou, panem Hlečkem, že prostě za krátký čas se otestovalo vlastně tři semináře, který bych testovala postupně v kontaktní výuce. Na jednu stranu ta příprava toho testu mě zabrala víc času, než kdybych ho dělala klasicky na papír. Na druhou stranu vidím výhody, nevýhody. A i vlastně to je důvodem tady toho setkání, že jsem se přihlásila, abych viděla, jak to vnímají ostatní. Jo, takže za mě prostě Google Classroom a ty funkce kolem ní. Mm-hmm, děkujeme, to testování mě bude taky zajímat hodně. Kolegové teda už někteří tady o tom mluvili. Já jsem si ho v té podobě, řekněme, testů nebo zkoušení, ano, jako normálně přes Meet nebo přes Zoom, ale testování jsem si netroufl, tak budu rád za sdílení těch zkušeností. To je mi to, jo, protože může to být úspora času určitě, jak tady tu říkáte minimálně, když se to týká hodně studentů, tak tam budu určitě taky rád za další zkušenosti. A tím se nám tady určitě otvírá jedno téma kolem vlastně... řekněme, téma té zpětné vazby od studentů, jak to určivo zvládají, tak k tomu se když tak ještě také vrátíme, až budou mít za sebou všichni slovo. Tak jestli si někdo další může vzít? Tak já u nás na oddělení celoživotního vzdělávání, kde pracuji, samozřejmě ten Moodle nějakým způsobem používáme, ale teď se to dostalo do takové roviny, že skutečně se to začalo využívat intenzivně i jako podpora pro ostatní součásti, takže jsme se do toho všichni hodně zavředli a vyzkoušeli jsme tam všechny ty možnosti, což bylo fajn. A samozřejmě ten Google Meet a všechny tyhle nástroje jako Zoom, věděli jsme o nich a nikdy jsme to tak intenzivně nepoužívali a tak, takže to bylo takový zajímavý ponoření se do toho a vyzkoušení si skutečně to, o čem mluvíme, že to funguje a dá se to používat. Nedokážu říct, jestli plnohodnotně, protože nejsem vyučující, ale přišlo mi, že se na to naběhlo v podstatě poměrně dobře a že to fungovalo. Tak to bylo za mě dobrý zajímavý zjištění. Děkuju. Teď nevím, jestli ještě někoho máme. Já teďka, jak to mám nazdílen, Michal byl, Jakub Tureček byl, Vašek Holeček byl, Barbora byla. Nevím, jestli Martin je s námi zapojen i do diskuze, nebo jestli nás jenom kontroluje organizačně. Já nevím, jestli mám něco jako k tomu, když neučím, ale mě celkově překvapilo, jak moc jako u nás aspoň jde všechno fakt jako řešit z toho domova, že se nemusíme vidět, že vlastně to kromě toho, že nemáme prezenční setkání těch kurzů, tak to běh toho našeho pracoviště jako vůbec neomezilo.
Děkuju, určitě, to je dobrý, i tyhle poznámky do diskuze, nejde jenom o výuku, myslím, že právě docela se ukázalo, jak vlastně součásti, které třeba jsme doteď až tak nevyužívali jejich služeb, tak ty nám byly schopný poskytnout a vlastně najednou dostali na hřeb celou univerzitu, která po nich asi chtěla informace a podporu o tom, jak využívat všechny tyhle ty služby a aplikace. Takže myslím, že jste si asi zrovna na CŽV a CIVu docela mákli a asi jste si vyzkoušeli i to, co jste taky do té doby netušili. Takže, ale já aspoň zase mám tu zkušenost, že právě všechno docela fungovalo v pohodě. A cokoliv jsem potřeboval vyzkoušet, vytvořit, tak bylo vlastně obratem, jo? Že to nebylo jako, že mě o něco požádám a za týden to získám, ale když jsem potřeboval třeba Zoom, tak jsem ho do hodiny, jako nějaký rozšíření, tak jsem to do hodiny měl prostě reakci z CESnetu, jo? Takže i v rámci meziuniverzitního to fungovalo docela až k mému překvapení všechno skvěle. Jenom jsem se chtěl zeptat, tady je ještě nějaká poznámka, které nerozumím, je to nějaký odkaz, jenom, že to tady nepadlo, tak jestli je to nějaká zajímavost, nebo nějaký scribble.io? Je tam podobně, já jsem se tam nepřidal, ale to je taková zajímavá aktivita, která, myslím, že by byla použitelná možná při výuce angličtiny, je to jako, že člověk kreslí a ostatní hádají, co to je, a jde to nastavit v jakýmkoliv jazyce, ne? Nejenom v češtině. A já jsem tam nechtěl dát, tak jsem tam asi stejně dal. Taky potřebuji nějaký support. Děkujeme za dovysvětlení. Asi jsme v této době našli opravdu obrovské množství různých aplikací a dalších možností. Jenom Google nám toho poskytuje víc, než je člověk schopen asi zapamatovat. Fajn. Děkuji za ten úvodní vstup a shrnutí. Já ještě vlastně okomentuju možná to, co jsem tam napsal já. To bylo asi podobně i to, co je v té prezentaci. Samozřejmě my jsme stejně museli kvůli akreditaci, ale tohle to trošku se seběhlo, co se týče vytvoření opor v Moodle, které já jsem osobně Moodle předtím nepoužíval jenom v rámci celoživotního tady vlastně jako oporu nějakou studijní, takže za to jsem byl já třeba rád, že se člověk do toho musel ponořit a ty opory takhle vytvořit a vlastně i narychlo pro ty studenty prezenčního, kdy to bylo vlastně ze dne na den, aby na druhý týden už tam něco měli. A celkově to, ono to tady padlo a vypadá to, že máme ty zkušenosti podobné, že já tady mám, že vlastně nás tyhle ty věci nutily jednak k tomu vůbec si uvědomovat, jak formulovat věci, aby jsme zjistili, že to dopadlo na úrodnou půdu, to znamená nějaký ověřovací všechny ty mechanismy, které nám ty aplikace dávají. Jednak nás to nutí přemýšlet o tom, co je důležité a co není důležité. Asi to vidím u sebe, ale vidím, že to tady někteří z vás taky mají. A z hlediska toho, že já tady mám, že napsám třeba používání Google Meet a CESnet Zoom, což jsem do té doby nepoužíval, přiznám se ani Skype, nebyl jsem nějaký příznivce těchto technologií pro dálkovou komunikaci. Radši se vidím normálně, ale teď to jinak nešlo. Tak já tady jsem si dovolil ještě napsat takové, jako naučit se mlčet, když nemám na poradě co důležitého říci. To jsem třeba takhle promlčel asi už dvě nebo tři kolegy a děkana, takže to se učí člověk docela dobře a možná by se to hodilo i v tom face to face potom to jako do toho umět přetáhnout do té normální komunikace. Fajn, já tam zkusím jenom ještě tady. Tak hledám, jestli vidíte tu prezentaci. Tady to mám trošku za sebe, už jsem toho většinu říkal. Jo, také se mi podařilo díky tomu nahlédnout do prezi, a to teda díky webináře kolegy asi před 3 týdny, tak konečně možná už trošku umím pracovat i s prezi. A to, co tady padlo, to souvisí s tou formulací otázek ověřování učiva nebo co je ve výuce důležité a není důležité, jakože člověk musí mít větší důslednost a důkladnost v přípravě právě těch studijních materiálů opor. Tak to možná nějaký téma, jako s tím máte
zkušenost. A potom teda, a to dávám taky k diskuzi, pro mě to bylo i poznání, že ta distanční forma je poměrně náročná. Vy jste tady teda kvitovali nějakou úsporu času u těch testů, ale jednak, že je náročná pro studenty, kteří se ze začátku i teď vlastně ozývali, že jsou třeba něčím přetíženi našimi požadavky a úkoly. A jednak třeba je to samozřejmě může být dáno i nějakým nedostatkem odpovědnosti pro tu asynchronní výuku, kdy si já vlastně na rozdíl od přednášky semináře vybírám, kdy se k tomu posadím, kdy to budu dělat. Ale pro mě třeba jako pro vyučujícího ta příprava těch opor a zpětná vazba u těch úkolů třeba byla poměrně časově náročnější, než když vedu běžně semináře. Otvírám k tomuto určitě diskuzi. Tak. Jestli k tomu něco máte. Tak už se vás vidím. Já nevím, možná klidně je nás pět? Pět, šest, teda takhle. Zkuste, jak nám to bude fungovat v tuto počtu, když ty mikrofony, aby jsme, jo, bez toho dávání slova, pojďme zkusit, jestli půjde diskuze nebo nebude. Když budeme trošku, když nám tam bude někdo rušivě, tak si ho budeme se zapínat, vypínat ten mikrofon, ale jinak bychom mohli zkusit, ať se můžeme bavit. Zkusme si zapnout mikrofon, Vašek má. No, tak můžu za sebe, tam jde o to, aby to nebylo náročné, jestli mám ty materiály připravený. Já měl mraky prezentací, jo, a pak jsem to tam jenom do toho Moodle naházel a vůbec to nebylo náročné. No. Já si pochválit hochy z Jejlavu a Topinku, jak pomáhali, jo, to bez nich bych to nedal. Já třeba jsem si tuto myslel taky, že to tam naházím, jo, ale ono to tak nefungovalo. Jo, no, jako... Já si to dám teda. No. Souhlasím s panem Pacherou. Já jsem materiály měla tak většinu taky připraveno, takže texty nějaký anglický a prostě různé didaktické materiály. Ale ty úkoly samotné, co jsem zadala, tak na začátku jsem si říkala, to bude dobrý, prostě těch úkolů mám určitý počet, stejně jako v semináři. Ale pak to odpovování mi zabralo tolik času, že jsem ubrala. Protože prostě bych to nestíhala opravovat včas před zadáním dalších úkolů. Takže co se týkalo úkolů, tak jsem se cítila zahlcená. Teda než jsem si našla takový systém a i jsem přeformulovala určitý úkoly, aby nebyly tak rozsáhlý, aby byly spíš jakoby do hloubky. No. Tak já mám takovou zkušenost, já teda učím předměty, které jsou hodně interaktivní. Osobnostní sociální rozvoj, sociálně psychologický výcvik a tak dále. A tam potom bylo velice důležité hledat ta cvičení, která se dá dělat na dálku. To znamená jako přemýšlet o tom, co si může člověk doma vyzkoušet a jsou to takové ty techniky, úkoly typu tužka, papír. A když jsem potom dělal distanční vzdělávání, respektive Moodle a tady ty learningové programy, tak tam potom ta teorie, to znamená, že běžně se teorie zase do hloubky při těchto předmětech nevysvětluje, spíš se jde po cvičení a tam potom člověk musí vybrat a udělat ten teoretický exkurs a zkrátka udělat i ty otázky do reflexe tak, aby ta cvičení nebyla samoučelná a aby studenti třeba pochopili, o jakých cvičení jde. Tak to je taková zkušenost moje s Moodlem. Já jenom doplním to, co právě, jo, že opravdu člověk myslel, bude to rychlý, dám to do Moodlu, ale ne, prostě prezentace, kterou používá člověk, nebo svá příprava do toho semináře, nebo prezentace do přednášky, tak nebyla prostě s tím kompatibilní, protože člověk přesně musel to přeformulovat do toho, aby tam bylo všechno, aby to, když tam jste, tak to doplníte, to, co říká, to, co je někde vizualizované, tak to doplníte dalším povídáním, že ho vysvětlíte, odpovídáte na dotazy. A tady člověk musel jako výrazně doplňovat a dolaďovat vlastně ty texty nebo tu strukturu prezentace, kterou měl, musel doplňovat ty texty. A jo, potom třeba nějaký příklady nebo materiály, který k tomu člověk pak nasype, tak to už třeba bylo snažší, ale to základní, tu linii prostě nějakých informací nebo rozvoje nějakých dovedností, já jsem ani neměl moc, nebo úkoly některý vlastně, jo. Tak to bylo prostě na tom časově náročné. A jestli se můžu k tomu
anebo já ještě zůstanu té náročnosti, máte nějaké zkušenosti jako z pohledu studentů na tu náročnost, jestli, jak to vnímali oni, tu distanční formu? Má někdo? Já v osobnosti a sociální rozvoji mi studenti píšou reflexe. A tam jsem si právě říkal, jak to bude vypadat a jaká zpětná vazba bude. A zatím teda jsem překvapený těch reflexí, teda zatím máme několik, no to ještě od všech studentů. A ještě potom plánujeme ještě nějaké závěrečné setkání, buď kontaktní nebo přes Google Meet. Ale zatím to studenti brali, že tam třeba oceňovali, že to mohli v klidu jednotlivé techniky cvičení jako realizovat, že to mohli dělat v momentě, kdy na to měli čas, kdy na to měli náladu, že to bylo jako spontánní, nebylo to nucení, když to je kontaktně, tak musí v jednom okamžiku, teď musí něco cvičit a třeba to nemají náladu, protože je to předmět, kdy předtím mají nějakou výuku, pak mají ještě další výuku a najednou musí přijít a v daném čase, v daném okamžiku musí něco trénovat, přemýšlet, reflektovat a podobně, tak oceňovali právě, že to bylo nenásilnou formou a že si na to mohli dát čas a mohli k tomu prostě přistupovat individuálně, kdy si jim to zkrátka emočně hodí a kdy to pro ně je přijatelné. Takže ta zpětná vazba zatím je docela pozitivní, zatím to jako překvapilo. Já jsem si právě naopak řeknul, že tím to třeba, že to zase pro ně tak význam nemělo, ale docela zatím tam docela to vypadá pozitivně. Super. Já jenom, proč to trošku říkám, já tady jenom na chviličku nasdílím z té prezentace jednu věc. Pardon. Je teďka, nevím, jestli tam vidíte ty grafy, jestli se mi to tam podařilo nasdílet, asi by to mělo být. Vidíme tam grafy, já jsem si půjčil z toho, asi jste se taky k tomu dostali, k tomu dotazníku. A měla by tam být náročnost distančního vzdělání a je půjčené dva grafy z toho, jaký pocit z té výuky měli jednak kantoři, jednak žáci. Je to z toho šetření, které provádělo vedení fakulty. Takže právě oběma těm skupinám se to jevilo jako poměrně náročné. Nevím, jestli jste se tím dotazníkem, co posílalo vedení, procházeli, jestli jste si už na tuto koukali. Jasně, já můžu tam, vlevo jsou učitelé, vpravo studenti. Jo? Vlevo jsou učitelé, vpravo jsou studenti, pardon, to tam není, to tam takhle zvládne. Jo, a vlastně tam bez problémů, že jo, je u studentů 11%, u učitelů 630%. A pak už je to náročné, ale ještě si myslí, že to zvládají, tak zhruba do té půlky. U nás pedagogů se to jeví jako, že to dáváme víc na pohodu. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně a v čem je dán ten rozpor mezi těmi dvěmi grafy. Jo, jako to... Úplně nevím, ale jenom jsem to dal, není až tak důležitý, tím se bude asi víc zabývat vedení fakulty, já jsem to tam dal jenom ilustraci k tomu ilustraci k námětu té náročnosti, jo, jak to vnímáme, jak to případně vnímají studenti, zatím já mám jedinou zpětnou vazbu tady toho grafu, co se týče studentů a potom asi, ale to už je taková dávno zapomenutá úsměvná historka, kdy mi asi hned druhý den po tom, co začala ta opatření, tak mi hned psala nějaká studentka, jestli bych nemohl jako garant oboru zařídit, aby nebyly tak zahlcený. Jo? To bylo hnedka druhý den, asi, já nevím, 15. března už mi psali prostě studenti, že jsou zahlcený úkoly. Ale pak se to uklidnilo a už jsem žádnou takovouhle žádost neměl. Potkali byste se s nějakými takovými problémy i v tomhletom duchu? Já jenom se zeptám k tomu grafu. Vy to vidíte, já to totiž vidím jako, že vidím ty barvy a nevidím tu legendu. Jo, aha, takže tam je něco špatně vidět. Ne, no, ne, malý písmo, to, kdyby to šlo zvětšit, ale to asi. Já se to dal jenom jako pro ilustraci, ale klidně řeknu ty barvy. Modrá je v pohodě, zelená je jakž takž v pohodě a cokoliv dalšího už je špatně. Jo. Jo, jenom tak jako pro ilustraci, omlouvám se, nevím, jak se to zobrazuje vám, jestli bez legendy, a ono je to teda malý. No, ono je to s legendou, ale není to čitelný. Jo, a ta kvalita asi při tom sdílení taková, jako to mám já tady před sebou. Jo. A já to mám, čitelný to je, no.
Je tam hlavně ten rozpor zeleno-modrej v jednotlivých těch kolečkách asi, jo? Ale říkám, je to spíš jenom jako pro ilustraci, jo? Spíš jestli máme spíš osobní zkušenosti s tím, jak to studenti vnímají a třeba vlastně já zkusím tady vlastně jsem měl by se tam posunout na jiné grafii, kde už jsou jenom tři barvičky, modrá, zelená a žlutá, což jo, a to je vlastně modrá je, že vyhovuje synchronní výuka, to znamená takové ty online přímo mít setkání a podobně, zelená je kombinace vlastně asynchronní výuka, to znamená Moodle a podobně, a žlutá je kombinace, jo, že části nám vlevo zase vyučující vpravo studenti, tady už je to podobnější, tak vyhovujou tyhle ty přístupy. Jo, to znamená, že většině vyhovovali právě to, co třeba popisoval Michal, že si to mohli v klidu vybrat, kdy se tím budou zabývat na tom Moodle a kdy na to mají náladu a pracovat, že teda jim třeba vyhovovalo to asynchronní, případně nějaká kombinace. Menšině vyhovuje to, že podle rozvrhu měli normálně přednášku přes Google Meet nebo přes nějaký další aplikace. No, tak to jenom vlastně ještě vlastně k pohledu na tu, nevím jestli náročnost, ale přístup právě těch studentů, co jim vlastně vyhovovalo a chtěl bych se zeptat, co víc vyhovuje vám třeba, jestli ta synchronní, nebo ta asynchronní, nebo právě, pardon? Tak mě teda vyhovuje v kombinaci, já jsem to třeba takže jsem didakticky učím předměty na angličtině, takže jsme měli semináře jednou za 14 dní jenom, protože dala jsem hlasovat v Google Classroom, jak často se chtějí vidět. A bylo to tak, jakože někdo vlastně by nepotřeboval žádný setkání přímo a někdo zase by klidně se scházel každý druhý den. Takže jsem udělala kompromis podle těch výsledků na jednou za 14 dní a stačilo to. Takže měli jakoby úkoly na každý týden a viděli jsme se jednou za 14 dní. Já bych se přidal, že mě taky vyhovuje taková ta kombinovaná asynchronní výuka, takže to bude potřeby. To znamená, prostě, jak bylo potřeba se studentama spojit, takhle to probíhalo. Já bych to taky potvrdil, slova předchozích, že ta kombinace byla asi ideální. No. Ten kontakt s těma studentama mě chyběl. Jo. A zase na druhé straně to, co říkal Michal, člověk se k tomu mohl vrátit, kdy měl sám čas a náladu. Mělo to taky své výhody. Kombinace byla ideální, ale to asi zařídit nevím, jestli půjde. No, to je potom moje taková vlastně finální otázka, co s tím vlastně dál. Co si vzít vlastně do budoucna. Protože pro mě to jako přineslo právě ty věci, co už zmiňoval i Vašek hnedka někde na začátku, jo, že je možná škoda to pak úplně opustit, že některé věci se v tomhle osvědčujou. A vyplývají z toho pro mě takové otázky, jestli prostě zapojovat studenty prezenčního studia v normální době, jako v době, kdy se běžně scházíme v prezenční výuce, do e-learningových kurzů. Třeba takhle jste zvyklí běžně, my jsme třeba takhle jako vůbec zvyklí nebyli, že opory, jednak jsme měli teda od té doby kursvery spíš a podobně, a tady byly teda určeny pro oba, pro prezenční i kombinované formy studia. To znamená, jestli vlastně využít nějakým způsobem těch pozitiv, který to přináší i pro ty prezenční studenty v běžném režimu. Jestli nějakým způsobem vlastně víc vlastně by to znamenalo třeba využívat toho asynchronního způsobu práce. Jo? To znamená, a v případně jak a za jakých podmínek. Jo? Myslím, že třeba
já, jestli se nepletu, někde na Senátu jsem to taky slyšel, že se scházíme jako na tu prezenční kontaktní výuku zbytečně moc oproti univerzitám na západě a podobně a studenti naopak výrazně méně pracují samostatně. Tak jestli tuto není vlastně ta zkušenost třeba i nějakým odrazovým můstkem pro to ten poměr nějakým způsobem měnit. Nevím, to teďka otvírám témata a otázky, budu rád, jestli se k ním vyjádříte. A z toho vlastně vyplývá, jestli by teda to prezenční studium, ta forma neměla být víc posunutá jak tý kombinovaný. A tím pádem, jestli by ta kombinovaná, což mě napadlo ve smyslu teďka, co jsem zkoušel nějaký dálkaře včera, tak na to přišla řeč víc posunutá vlastně k distanční. Jo, což se o tom můžeme bavit, ale třeba v akreditačních podmínkách je, že musí mít 80 hodin kontaktní výuky za semestr, což mi třeba i po zkušenostech teďka s těmi předešlými měsíci přijde jako zbytečně moc, že se to dá i směrem k těm kombinátům, kteří často dojíždí přes půl republiky, zvládnout i právě třeba víc distančně. Tak jak to vidíte vy a jak je vás směrem k těmhle otázkám ta zkušenost, co vám to přinesla za odpovědi? Já si myslím osobně, že hrozně záleží na tom, jaký je to předmět. Že některé předměty, které jsou třeba, že mají přednášky, semináře, klidně přednášky by mohly být, že si poslechnou video nebo si prostě přečtou text, projdou prezentaci mimo. Takže třeba v některých předmětech, co učím, si dovedu představit, že by to nahradilo přednášky. Ale co mám třeba praktické jazyky, angličtinu, kde vlastně komunikují, jako ta komunikace ve skupinkách, vyzkoušela jsem to i přes Zoom a Google Meet, ale nebyla to taková živá komunikace, jako když prostě rozdělím ve třídě po pěti, po čtyřech, baví se v té skupině. Takže si myslím, že hodně záleží předmět od předmětu. To vidíte podobně, ale já jakoby mám předměty, které bych si představila, že by klidně se mohly nahradit tady tou formou výuky a u některých si to nedovedu představit zase vůbec. Tak já bych to viděl podobně. Já vždycky si říkám, když se s těmi studenty setkáme kontaktně, tak jaký to má význam? Jestli to jenom toho explorace učiva, že jim tam říkáme věci, které si student může přečíst sám, nebo může jim poslat PowerPointovou prezentaci a podobně, anebo to má nějaký hlubší charakter, hlubší význam. Takže tady jsou dvě takové oblasti. Je to ta explorace učiva třeba u verbálního učení, kde jsou nějaké poučky nebo nějaká fakta, která jsou docela srozumitelná a pochopitelná. Něco jiného, když potom jde učit matematiku, gramatiku, tak tam je to třeba objasnit a třeba, že jim to vysvětlit podrobněji. A potom, když se s těmi studenty setkáváme, tak potom by to bylo o tom, že něco procvičujeme, že tam je ta interakce, že ty studenti si vezmou nějaký benefit navíc, že to není jenom pouze, že ta setkání, že to setkání je důležité a že to ten benefit, co dává do toho vzdělávání a co ty lidi dokáže do učení dát něco navíc. Můžu to navázat na Michala? Mně se líbil ten benefit navíc, protože že učitel působí tou osobností, tou aurou, tím charisma a tak. Je fakt, že na té vysoké škole už to není tak jako na té střední, ale přesto se můžeme stávat vzorem. A zejména, když učíme na pedagogické fakultě, tak by to všechno nemělo teď jenom stát. Děkuju. Já to asi vidím podobně jako kolegyně Reinhardt, že ale a právě proto to beru jako, jestli to nezačít jako nějak se nad tím víc zamýšlet, že přesně, že když se rozvrhujou třeba kombinovaní studenti teďka, kombinovaní studia, tak je to zpravidla na základě jako počtu kreditů, jo, že tolik dáme hodin, jo, nějakým způsobem, aby to bylo spravedlivé a podobně. Ale přesně, já si taky dovedu představit předměty, kde bych teoreticky se mohl s těmi studenty setkat opravdu na nějaký minimum, aby jsme se vůbec jako poznali, že jo. Taky si myslím, že jako mít u někoho předmět a v životě ho nevidět mi taky přijde trošku jako zvláštní. Ale přesně, že kdyby jsme se jako dokázali v rámci vždycky toho oboru říct, jak to mezi těmi předměty je a co je potřeba, tak by pro takové ty předměty typu, které opravdu distančně neuděláte, ať už je to OSR, i když teďka si Michal vyzkoušel, že to jde taky, jo, ale přece jenom to není asi úplně, no třeba zjistí, že jo, nevím, jo, ale jako třeba dramka u nás na katedře,
ale nebo já nevím, u nás třeba v didaktice, kde opravdu s těma lidma chcete ty věci, aby si vyzkoušeli, abyste tam s nima prošli plánování a nějaký další věci, evaluace a podobně, tak jakože vlastně tím pádem by pak pro ty věci, které naopak potřebujeme kontaktně, tak by mohlo být víc času, jestli by právě to mohlo jako nastartovat trošku tu flexibilitu, ne jako máte dvoukreditový předmět, máte 4 hodiny v kombinovaném studiu a nějak si s tím poraďte, ale prostě víc vlastně, že už víc pracovat právě s tím, co se dá distančně, co ne. Teď jsme si to docela dost dobře vyzkoušeli, i ty extrémy, o kterých jsme si mysleli, že distančně rozhodně nejdou. Tak jsme zjistili, že teda nějakým způsobem jo, ale asi jsme teďka v tuto moudřejší, tak mi přijde, že možná by nebylo věci to komunikovat. Je to teďka, to není otázka tohoto dne, protože nemáme žádný akreditace kombinovaného studia, takže na to máme často všechno v klidu rozmyslet. To je zase na druhou stranu pravda. No. Ale i směrem, ještě ta otázka směřovala i k tomu prezenčnímu, ve smyslu vlastně, jestli by nás to nějakým způsobem, co jakou změnu by to mohlo přinést u prezenčních studentů, to, že by víc vlastně mohli mít nějakých samostatných týmových úkolů, vzájemného hodnocení, samostudia, na který ale se samozřejmě dobře naváže, že jo, ne jako, že jenom tak se to naučte a u zkoušky uvidíme, ale tak se to naučte, že jo, a v rámci semináře, tam, kde je ta kontaktní, tak s tím už pracujeme, ale s tím vědomím, že ten student už to prostě měl čas na to nějakým způsobem vstřebat a přijde prostě s dotazy, nepřijde s tím, že se na to nepodíval, že jo. Samozřejmě za mě teda potom by to směřovalo k větší odpovědnosti i jako na straně studenta. Otázka, jestli jsme na to připraveni. Obě strany. Jestli už mě napadlo, že to já jsem teda nedlužil, ale v tom Moodlu existuje diskuze. No a ta, co třeba probíhá na seminářích a někdo teda u nás Laťkalova jsou toho využívá, já ji obdivuju, protože oni si to musí sformulovat, že když to chtějí vyslovit, tak to musí napsat a že se tam ty lehce pohádají, ale pak je to jako náročný pro toho kantora, který tu diskuzi má sledovat, řídit a najít si čas. To jsem teda nevyužil, ale je to zajímavý, že to by jako se dalo to prezenční doplňovat i o tebe techniky na tom Moodlu, který existuje. Jo, my jsme to využili teďka, jestli teda myslíme stejnou funkci toho Moodlu, diskuze ve smyslu vlastně jakoby takovýho chatu, kde si nahodí někdo téma a ostatní mu k tomu dávají příspěvky, jak to jsme teďka v rámci třeťáků v pedagogice měli, tak to bylo docela zajímavý, to je fakt. To je ono, no. Jsou tam různé názory. To je ono. My jsme to dokonce využili, nebo částečně využili k tomu, protože to byly diskuze, vlastně, kde měli otvírat témata studenti s tím, co je zajímá v tom oboru, protože už je to opravdu závěrečný kurz a pak už jenom státnice. Takže aktuality z předškolní pedagogiky, novinky, teďka co se dělo kolem toho, ale i takový standardní evergreeny jako spaní ve školce a tak. A ty lidi tam nahodili téma, ostatní se k tomu vyjadřovali. A zároveň jsem to užil k tomu, že to, co se tam objevovalo nejvíc, ty témata, že byly třeba podobná, tak jsme pak právě v tom Moodlu jako k tomu vytvářeli, jo, že jsme dodali k tomu studentům podklady, aby tu diskuzi mohli jakoby opřít do budoucna o i nějaký třeba fakta, nejenom to, co prostě kde zaslechli, nebo jenom svůj čistě třeba názor, ale že pak jsme to udělali obráceně, že jsme vlastně z těch podnětů studentů začali konstruovat vlastně to, čím bychom se mohli do budoucna zabývat. Což nevím, jestli je vůbec v pořádku vůči akreditaci, protože tam po nás standardně chtějí, že všechno mít naplánovaný na x týdnu, jo, na celý ten semestr a všechno vlastně vědět dopředu, jak, ale my to tam máme takhle skrytý pod tématem aktuální otázky předškolního vzdělávání, takže asi v pořádku, ale já běžně takhle vedu studenty, aby takhle pracovali ve školce, že se zeptají děti, co za je zajímá, a pak z toho vytvoří nějaký integrovaný blok, kterým se pak zabývají. Takže mi přišlo docela i zábavné a zajímavé takhle zkusit i z vysokoškoláky. Tak to jenom, že to taky takhle přineslo. A díky právě té tvé diskuzi, kterou jsi zmínil, to znamená díky tomu, že prezenční studenti aplikovali e-learning, tak jsme to takhle mohli udělat. Ne.
Když napadá taková věc, která už efektivitou učení nemá nic společného, ale ušetřili bychom i za místnosti třeba, kdybychom učili distančně, že bychom nemusí tady no, tolik místností, že by se ta umrta mohla trošku jako smlčit. A ne, to si děláme tak negraci, ale taky právě přemýšlím o tom, že ta výuka by mohla mít několik fází. První fázi je ta kontaktní, kdy opravdu se člověk seznámí s těmi studenty, řekne pozornost toho předmětu. Potom dochází k té fázi explorace učiva. Tam je to, co studenti nastudují, když budou mít dobrý texty, když to bude online výuka, tak si myslím, že hodně to jde, aby ty studenti šli i do hloubky, aby nešli jenom po těch portových prezentacích, které zazní na přednáškách, ale že to nutí číst text a že to porozumění toho textu může být hlubší a hloubkově zkušení. A pak je to procvičování, to znamená potom asi ta fáze další, kdy už ta kontaktní výuka by byla dobrá a kdy už ty věci se diskutuje, procvičuje, disputují, jde se do hloubky, analyzují, dějí se různá průpravná cvičení, že jo, a řešení problému a tak dále. Takže to by bylo i zajímavý, takhle přemýšlím ten předmět i v budoucnu třeba takhle jako vytvořit, protože si myslím, že tam je potom mnoho času, kdy jenom je to tak se učiva mechanická a kdy to není aktivní, jak ze strany učitele, tak ze strany toho studenta. Já to mě jak ještě také napadá. Pravda. Pravda. Mě to možná ještě napadá to, že taky záleží, samozřejmě ty studenti na to musí sami zvyknout, jak byla zmíněna ta odpovědnost. A myslím si, že třeba z vlastní zkušenosti prváky. Je to jiný učit prváky, bakaláře a magistry poslední ročník. A že by třeba mohla být ta výuka koncipována tak, že na začátku by bylo více těch kontaktních hodin a postupně, když vlastně oni třeba už jsou v praxi, někteří učí při škole, a tak by si mohli kombinovat, že by vlastně to učitelé přejít více tomu způsobu, nebo když tam by... A ze začátku také by víc kontaktního a potřebuje. Jo, děkuju. Já takhle zkusím navázat na vás oba, protože mě už, no, už je to, ono to letí, už je to nějaký pátek, mám si ještě disertace, tak mě strašně zaujalo to, jak je koncipované studium v zahraničí, jo, kde třeba je to opravdu mnohem víc blokově, mnohem větší předměty, což tady se po nás občas taky chce, ale pak přijdou akreditační pravidla a tam zjistíte, že to nejde. A pak samozřejmě ten kortagenovský přístup toho střídání té teorie s tou praxí. Takže pro mě i s ohledem na to, co jsme si teďka vyzkoušeli, tak by byl jako taky takový sen právě to, co tady zaznělo. Jo? Na začátku se potkat, něco se dovím, něco pak sám studuju, ideálně v případě naší fakulty, že jo, to aplikuju v praxi v rámci nějakého bloku praxe, pak se vrátím do nějakého semináře nebo na nějakého kolokvia, workshopu a tam to prostě ladím, reflektuju a makám na tom. Jo, a mezi tím právě všechny ty elektronické opory můžou fungovat v té době, kdy nejsem přímo na té univerzitě. Jo, ale co jsem o tom kdy tak přemýšlel, uvidíme, právě třeba tuto přinese změnu, ale vlastně ta legislativa na to není takhle uspůsobená, aby jsme takhle programy dělat mohli. I když kolegyně, která zároveň učí na Karlově univerzitě, tak mi říkala, že podobně už teďka jeden obor takhle, nebo možná víc, ale ona připravovala tímhle nějakým podobným způsobem už jeden obor u nich na Pajdě, tak jsem doufám, že se mi to dostane do ruky, že mi to přepošla, abych teda zjistil, jestli to odpovídá tomu, co by tak člověk právě s využitím všech těch možností jako mohl do budoucna dělat, a jestli jim to projde, tak by to byla minimálně pro mě inspirace jít jako třeba taky tou cestou, protože za mě třeba je a vlastně to souvisí s tou asynchronní výukou, že si to tak ty studenti můžou udělat, když jim to umožníme, je, že třeba mi strašně vadí to, že mají studenti vlastně každý týden 10 různých, nebo i víc možná někdo, 10 různých předmětů a jako přepínat mezi tím. Já se fakt jako bojím, že pak už les, kde, nebo ve většině chodíme, jako musí po povrchu, protože jenom to přepínání, kdy za den máte 3 různý obory úplně třeba, úplně předměty z úplně jiného ranku, mi přijde jako zvláštní, jo, že právě v tom, a i možná i z toho důvodu se mi třeba líp pracuje s dálkařema, který mají ty bloky, kdy opravdu třeba celý den s nima máte didaktiku nebo cokoliv, jo, v gramku nebo něco prostě, co máte vy, tak že se mnohem víc do toho tématu můžeme ponořit a vlastně v něm zůstat a pořád to tak nějak jako rezonuje, tak mi to třeba přijde lepší a třeba nám to může do budoucna s tím pomoct, nevím, uvidíme.
Já nemůžu prosbu dotaz, už není moc času, ale na mě strašně zapůsobila přednáška, co jste měli s Gábinou, o školství ve Finsku. Jak to dělají ve Finsku? Ve Finsku, no, tam my jsme byli všude, kde byly měli, že to byly základky a maximálně střední školy a tam to bylo všechno samozřejmě kontaktně. Tam jsme se na univerzitě nebyli, takže netuším, jak to mají univerzitě. Tak já nechci dožívat. Takže to nám nepomůže v tomhle momentu. Ale obecně asi jako je víc právě ta odpovědnost na straně, a to teďka předjímám, nebo předpokládám vzhledem k tomu, že to tam fungovalo už od prvňáčku, jo. Odpovědnost na straně toho žáka, to znamená studenta, tím pádem asi větší možnost právě využívat tu asynchronost nebo využívat prostě i ty distanční formy a opravdu asi potom tu prezenční formu nebo jo, tu kontaktní výuku využívat opravdu na to, co je prostě potřeba. Jo, jako nutně není potřeba, jak říkal jo, Michal, tam přednášet nějaké věci, které si můžu přečíst, i když víme, že když jako je dobře udělaná přednáška, tak to může mít taky právě i vlivem té osobnosti, když je to fakt kvalitně vedená, udělaná, tak to může mít i tyhle ty vlivy, takže ono se nedá říct všechno, co si můžeme přečíst, šoupnout do e-learningu a už se nemusíme potkávat. To je samozřejmě blbost, to ne, ale spíš jako hledat ty rovnováhy. No. Hlavně z toho pohledu, že nám často chybí jako čas na ty věci rozvoje těch dovedností a těch praktických věcí, co potřebujeme obzvlášť na naší fakultě, kolegům, co živo se omlouvám, jako fakt na to třeba často nemáme čas, že prostě jak nejsou kredity, nejsou hodiny, tak prostě pak nemáme na tyhle ty věci dost času a zase na druhé straně někde tím mrháme někde, kde to potřeba není. Tak, asi máme čas na nějaké závěrečné shrnutí, jestli každý chce něco, jako co by teda třeba, jestli dokážeme vypíchnout a tohle to prostě do budoucna si nechám a takhle to zkusím někam posunout. Jestli máme z těch zkušeností něco, co takhle už víme, že do budoucna chceme takhle vypíchnout si a používat to i v dobách nekoronavirových. Bára začne. Bára. Já nevím, zamýšlím, že vlastně možná taková věc, kterou jsem si z toho vzala i pro kontaktní výuku, je ta, že jsem některé úkoly, které jsem zadávala jako praktického rázu, že vypracovávali určitá didaktická cvičení nebo i jazyková cvičení studenti, tak jsem místo toho, abych kontrolovala ty cvičení, které si můžou samozřejmě zkontrolovat sami podle klíčů existujících, tak jsem je nechala na každou takovou jako učební jednotku, což byly 3 lekce, sepsat reflexe, kdy měli vypíchnout, co se naučili, jakoby, co si myslí, že je klíčová myšlenka, co si odnáší z těch lekcí, jestli mají nějaký dotaz. A vlastně takový ty reflexe jako takové jsem třeba v jazykový výuce nepoužívala doteďka. A dozvěděla jsem se spoustu věcí, které zase jakoby uplatním v následujících rocích dalších studentů. Takže jako plánuju za sebe zapojovat víc reflexí na to učivo jako takový, jako zpětnou vazbu, prostě co je vlastně důležitýho a kam se ten předmět může dál posouvat. Děkuju. Ano. Já určitě bych zapojil víc v budoucnu online výuku i kontaktní výuku, to znamená využívat distančních textů a zkrátka hledat kombinaci obou těch dvou věcí, tak aby to učivo bylo efektivní a aby to tam bylo třeba více prostoru pro procvičování věcí a pro ty benefity, jak jsem říkal. Zatím ještě nemám konkrétní, jak by to mohlo vypadat, ale mám takový nástroj, že ano, a že myslím, že ta zkušenost je docela zajímavá. I v tom osobnostním sociálním rozvoji, který jsem si původně myslel, že musí probíhat kontaktně, a to je jasný, že kontakt tam je důležitý, ale je pravda, že se tam mnoho některé věci ještě, jak jsou to reflexe, nebo třeba některé úkoly, testy, to si student může dělat i sám, může to sám vyzkoušet a tam už může přijít připravený. To znamená, že některé věci by to mohlo být efektivnější v tom, že ten člověk i pochopí, proč to děláme, čemu to je dobré, že se s tím nemusíme tam zdržovat a že už jakoby trošku bude připravený, trošku bude namotivovaný a že se některé věci dají také ošetřit právě touto formou.
Dobrý, díky. Já zase navážu, naprosto se vším souhlasím a opravdu chtěl bych od příštího semestru, než odejdu do důchodu, všechny předměty, které budu učit, budu mít Moodle a budu odkazovat. Oni taky studenti nedávají pozor na těch seminářích, jo. Vy to řeknete, ale oni to nevnímají. Takhle to tam mají napsané a to, co řekl Michal, příští hodinu už si o tom budeme hezky povídat, jo. Prohloubí se to o ten osobní kontakt, ale to mám takový přínos koronavirové krize. Díky, Vašku, děkujem. Tak, ještě, nevím, tady asi kolegové, jestli něco k tomu mají. Já vám můžu popřát, Dana, akorát, ať se vám to všechno podaří, teda, ať to všechno, a to zvládnete, co jste si předsevzali, a budu držet palce, aby to dobře dopadlo i konec semestru a vůbec všechno, co pak bude pokračovat dál. Děkujem. Já vlastně asi jenom doplním to, získat to, co bych posunul, je to, co tady asi zaznělo, asi z toho máme ty podobné zkušenosti, že to je pro mě výzva právě přesunout trošku té zodpovědnosti na studenty, ale s tím, že budou mít kvalitní tu oporu, to znamená ty Moodle, který jsme někam museli vytvořit a i pro akreditaci i teďka pro tu situaci a vlastně si s tím dál hrát, aby byla právě dobře, aby kombinákům to dalo tu dostatečnou oporu a u prezenčních se to dalo právě využít pro takovýto něco načnu. Když nedávají pozor, jak říkala Vašek, tak si to můžou tam jako líp třeba mít čas v době, kdy na to mají chuť a možnosti si to dostudovat, případně více tomu věnovat, protože od toho jsou potom nějaký ty odkazy navíc a pak na to právě naučit se na to jako dobře navázat. A naučit se hlavně studenty té zodpovědnosti, že když přijdou na seminář, tak jako mají na co navázat, což jako dost často byl problém, ale myslím si, že to je i ten problém, že třeba nemějí dostatečné opory. Že teďka s nějakou s vylepšenými, na čem jsme všichni mákli, takže to bude třeba pro ně snažší a že to bude lépe fungovat. Tak za mě já, jako milí kolegové, děkuji, my už minutu přetahujeme. Martin už určitě kouká na hodinky a dostanu potom výhružný e-mail, že jsme přeto, ne, já si dělám sranu. A takže já vám strašně děkuji za podněty a názory. Vidím, že jsme jako v rámci pedagogické fakulty s tím poměrně podobně s těmi prožitky a s tím, co by se s tím dalo případně dělat dál. A uvidíme, jaký budou možnosti a rád se potom někdy setkám k tomu tématu třeba i nedistančně. Tak.